Kde se bude nakupovat? Ty brambory. Proč? Teď to jsou na postříkané totiž. Oni jsou nastříkané. Já ti vezmu od těch nám. Tak podívám ještě si. vydržíš, jo? Ne? No. Nevydržet. Jo, ty vem, udělám si z toho to pití. Udělám si z toho to pití, jestli to máčku víte. No. Jestli budeš těstovínky s kečupem. Nebo co ještě máme? Těstovínky s kečupem, nebo vajíčko na tvrdo. Vajíčko na tvrdo. Chleba Ne, vajíčko na tvrdo. No a jak to jdeme? Ne. A jak jdeme, pánové, když jdeme dom? Dámy pánové, jak dojdeme dom, tak budu... Mami, můžu ještě možná počítač. Tak ano. Tak budu natáčet jen díky, že jste mě podporovali v tento a dali jste mi jen. Nevím, jestli jste mi dali lajky, no ale když mě v tom budete dál pozoru, když mě budu dát, no tak to je dopadá, když mamka se nedívá a kupuje mléko. No tak když mě budete podporovat, budete mi dávat lajky, tak vám natočím víc videí. No ale jinak zase k tomu možná natočím dneska, nevím jestli chcete Fortress, nebo jestli chcete, nevím co chcete dneska ještě na to, co chcete, abych natočil. Co ti stalo? To možná tím, že taháš hodně věcí. Dej mi tu tašku. Nevadí. A já vemu aj toto. Tohle vemu. On chtěl pařížák. Nebo pařížáček. Co táhnu? Ují. Tady. Ježíš, já jsem úplně ověšený. To tady kecí, ne. Kulisáři. Pánové, kulisáře jsem to všechny videa museli stříhat, takže kapánek jsme to nedomí. Tak nevadí. No, tak jsme to pořád opakovali. No, najednou se stalo toto, že ten... A ty chceš nějaký jogurt nebo fribiňáček nebo něco? Nope. Už mám ty 3. No ty ještě zmáčkneš. Chceš ještě něco? Tady Monte nebo něco? Já před Montym nebudu ukazovat Monte. On si bude představovat, že... Ne, mami, můžeš vzít ten košík. Ano, vezmu. Fribiňáček nechceš? Ne. Co? Ne, já nejím. Máš rád? Ne, já už mám vybrané, víš co? Monte, toto veliké. Ne, nenutně. Co chceš? Nic, prosím tě, nechci. Nic. Áďo mě rukou sáře. Chceš tady nějaký ten? Ne, nope. Už si někdo z vás si přál Lego, jenže já nechci. Víte, takže proč stojí? Lego, oni už ho zdražčili. 449. Příha je dražší než bývalo.
A mě pánové řekli za 200, teď bývá se tak dál. No, podívám se po něčem. Ňamínky, amigos. Pizzavariano. No, možná někteří z nás mají třeba, mají rádi čevařič a nějaký ne. To nejmenší Scharus? Ne. A nic, to není. Rybí prsty, ano, možná zítra budeme vařit. Já jsem malé. Google taky natáčel ze svou song, tak neopakuju. A nejsou cheater. Je tohle se příště budu brát na horor. Další. Už jdeme to. Už to máme na to. Ano, už to dáme na to. Chceš ještě něco? Ne. Je, škoda, že... Ty buchtičky takové ty vanilkové. Tak nic. Jednička je volná. Ano. Ano, jo, už ho vezem, jo? No, tak jo, čau. Aha, je dobrý. Mám komu tě poprosím. No, o co? O co? Kde je ta kabela? Jo, tu ji máš. Jděte se. Pozor, 12 rohlíků, oznamujeme. 12 rohlíků. Já jsem zase koupila šunku. Mě to posune. Máme ještě šunku doma. Až to posune. Pozor, dívejte se. Jaký krásné novinky tady dneska dělají. Epické úplně. Chlapi. Tak to stran nemusíte dívat. A dám dej mi tu peněženku. Ne, tady máš. Pozor, posune se. 12, ano. Ani dole čekat. Uj. Takhle vypadají tyto Lidl. Polo. Že a úza. Rauza. Akorát, že tady jsou tíra. Co je. Já to vždycky zapípalo. Je to nemůžu, protože ty si snad nejsou opravdu, možná na teď ty budou byly ukrajené, nebo? No, já tam žádám názvu. Já se žu. Jo, a to vidím, že já od to. Já nevím. A uvidíme se doma. Tak, čusa.